ještě na začátku sezóny se jezdí vyloženě tenhle dvouhodinový výlet od 11 do 1 hodiny přímo v Modré jeskyni. Cena tohoto výletu je vlastně 130 kuna a 70 kuna se potom platí pro převoz přímo do jeskyně, takže celkově to vychází na 200 kuna na osobu. Potom v hlavní sezóně už nabízí i výlety nejenom na Modrou jeskyni, ale ještě se objíždí ostrov a jede se do části, která se jmenuje Porad, kde je krásná písečná pláž. A další informace potom můžete již na místě zjistit buď v infocentru, anebo právě třeba v agentuře Srebrna.